Serpentina. A já hádám, Dáda mi uhodl krále. Socha. To je jako všechno, jo? Jo. Plus. Želatina. Cože, musíš. Nepotřebuji. Žu. Ne. Cože? Prostě tohle je ono. Já vím, někdo si připojil, nějaký Spartan, fuj. Já co? Žížela. Jo! Je to žížela, ještě to musí to uhodnout ten Spartan, který je tady. Jinak nezískám body a nebudu první. No, teďka máme stejně bodů. No tak to se makej. To píše. Jdeš? Já se dal chytrý back, Humulu. Humy? No, asi se chtěl pojmenovat Humy, ale jmenuje se Humulu. Ne, ty to uhodl. Humulu. Tak jo, jdem na další kolo, doufám, že budu kreslit. Ne, žížela kes. Jo, Ne. vlastně, tohle ještě ukazuje. Tohle se první! A 2 body. Já kreslím. Do prkna. Tak tohle bude jednoduchý. Nebude. Stone. Ne. Ne. Hodinky. O. Někdo by to uhodl. Ne. O. D. I. No. Jako, co tady máme víc přidat, mi řekni. Já jsem to napsal. Špatně. Hodinky na konci je tvrdý i. To jsem si pěkně pokazil. Jo. O. D. I. No. I. Kamu já jsem Hodinky. napsal hodiny. Hodinky, ty dekeši. Jo. O. D. I. I. Kde I? I. No. K. Tvrdý i. A to. Yes. Kamo, to nikdo nemůže ohodnout, teď je to mega hezký. Jsem dokonce napsal Rolex, jsem to napsat znova. Vy jste dekeši. Kamu, ale tady si můžeš posílat to správně. Aha. To nevěřím, že se připojil, kámo. Další! Yes, Ozil! Kámo, tady to kolo. Ozil. Nic nemám to. Ne, já si srandu. On zaspal! Jo! Ne, nezaspal. Jo, zaspal Domča Kuky. Dobře, kuky. Kámo, ho mamka Kdyby dala. tam nedal to kuky, tak je to nejlepší jméno. Humy. Humy, já budu. A ten Domča Kuky ho podle mě mamka vyhnala, že má ještě spát, protože to bude 7 ráno, jakoby. Nám za chvilku jede autobus, takže... Takže to znamená, že to bude. Co? Pták. No tak asi je to pták. Ale pták to není. On vypadá to jak pták. On nám dal nápovědu. Tam nedal. Dal, ono se dá. Raz nám dal na. Ne, ono nám to dá, vždycky tam si můžeš dát, že nám to dá nápovědu. Oni se 2 odpojili, to jsou degeši. Ne. Co to je, ale... Ne. Debil. Všichni tady mluvit přesně. To je velryba. Ale není. A máme napsal ryba, kdyby tam nebylo to D, jako dám píšu ryba. Ne. D si připravil. Delina se napsal. Demax. Co to je, kámo? Kámo, to nikdo neuhodne. No. Tady to týpek neumí kreslit. Humy neumí kreslit, to kreslí. To je humul. Já vím, já mu budu říkat humy. To vypadá nějaká ryba v moři, ale na D. D. Gul. Digulant. Ne, to není myš. Sorry, jak tohle máme poznat? Jak tohle máme poznat? Jak to uhodl? Co?
Mám až se volaj. Delfín! To nebyl delfín. To nemohl být delfín. Tak to byl nějaký ty úplně hnus. Jo, Dá dekreslit lidi, tak tohle dopadne. já nevím, jak se to dekreslí. Tak už jsi to vybral. Já nevím, je tam random. Pomoc! Nic. A já nevím, jak se to kreslí. No to bude Jo, někde- šmaranice. Ne. Já nevím, jak se to kreslí. Šmaranice to není, sorry. To se šmaranice. Počkej. Já to neumím kreslit, Peťo. Pomoc mi. To zvládneš. Nezvládnu. Hacek na ryby někdo napsal. Řekne. Někdo napsal jezero, rybáš, no. No, to nejde poznat. Daro, tak to udělal líp, kámo, on to fakt No neumí. já nevím, jak se to nakreslí. Mám budu radit jenom písmenkama. Jo, nenapíšeš to, ne? Ne, nepřípěndík. Já napsal. Prut P. Kamu já radši už budu vybírat Pel. pod... Co? Pel. Pel? Pel. Rožimov. To je poslední písmenko. Já to mám! Co? Jak jsem to udělal? Kam se jde mnou teď? Jak? Já napsal přesně random pelik. Žamba. Připojil se k nám, neumím psát, sorry. My jsme to hráli včera a on s náma hrál a tady ten týpek je mega dobrý, ten neumím psát, sorry, umí hezky hádat. Dáda hezký, co jsi napsal, kobe? Já nevím, Kam on spí? On nekreslí. Jo, dobrý. Kamu, tak asi to do... Co to? Nech ho dokreslit, ale to je Pikachu, podle mě. Picasso? Pikachu. A jo, to může. Ne, není to Další Pikachu. se připojil kačka. Kačka nějaká. Kam to je Pokémon nějaký? Jo, to je fakt Pikachu. Pikachu to není, Pokémon to taky není. Pokéball. Jak se napsal prase. Já napíšu uši. Tam už jak je půlka času, on skoro nic nenakreslil. No. Za půlkou už je čas. Jen! To není oslík. Jo, Já napsal nosorožec. jo, no. To není jelen. Týpek napsal, že K. Kráva. Ne, to nemůže. Nemůže. Nikdo to neuhodl a nedozvíme se, co to bylo, až jo. Když to takhle dělá, já jsem chtěl vědět, co to bylo. A taky. Ne. Jo, to je v pohodě. Už nemám problém. Dokud je to lehký. Tak jo. Pikachu. Ne, to není Pikachu, to do... Břicho? Nikdo už mi to uhodl, neumím psát, sorry. Neumím psát story. Sorry. I, C. Jo! Je, zadouše koko. Jako, sorry, to on se nepoznám úplně krásně. Je dobrý, že se pořád držím na druhém místě. Jako, sorry, tady nemám nic jako přidělávat, co? Teď to je úplně nádherný klíč. Když se odpojuji, už je tady jenom neumím psát, Všichni to uhodli. jo, Žamba. žamba. A my. Neumím psát, sorry, jde kreslit. Ne. Auto. Tak asi je to do auto. Zeď. Asi
dům, dveře. Tomu jak si dělají takhle tlustý čáry, já to vždycky vybarvuju taky rovně, protože nevím, jak se to dělá. Já vím třeba, ale chápeš, co to je reálně? Šipka na něco, uká. Dává tam šipku na nic. Protože to je možná fakt guma. Není to guma. To je žlutá. Protože je šipka na nějaký tečky. Co je? To má prostě ukadit. Běž se vykadit. Když tak mi píš, jo? Aby jsem byl druhý. A dělej. Má to 1, 2, 3, 4, 5 a poslední písmeno je I. Ne, co? To je jasný. Fuck. On to píše. I. Pí. Fek. Ne, tam je F. Cože? Nic. I. Nic. Ek. Tu. Tuto. Nikdo to neuhodl. Ha! Cože? Tak to je hodně hustý. Protože jsou... Dáda jde kreslit. No, ale už asi nejdeš. No, Dáda zaspal svý kolo a vedle Dáda kadí. Dadoušek ztratil své kolo. Tak milé. Žampa. Jak se někdo může pojmenovat žampa? No, žampo, dělej. Vyhodím. Oh ne, oh ne! Co to je? Neumím psát slzy, napsal, že to byl písek. Jak tam to mohlo být? Tam to předtím lidi bylo písek, prej. Aha, no tak to tam nemusel dělat sám, to aby nás mátl. A má bych nakreslil 100krát líp písek. Tohle je nějaká kazeta, ne? Kazeta. No. Kámo, cože? Co prostě kreslíš? No, já jsem Dádovi něco napsal. Bomba. Brambora. Nikdo to neuhodl. Tak co to bylo? Nakreslím. Taky nakreslíme kosa, to je takový ptáček. A já vůbec nevím, jak vypadá, vím, že je černý. Jo, tak tohle bude 0 bodů. Tohle bude něco. Jo. Počkej, nechte mě to dokreslat, já jsem Picasso. Zase dal online gumu. Nikdo mi to uhodl! Jak? Jo. Nějaký pták, jo, ale jako původně to měl být kos, jo. Měl původně jako kos. Má takhle hnízdo, Wow, dám tady nebe nějaký. Takhle, jo, nebíčko, máme nebe, vážně tohohle jeden týpek. Jako vážně jeden týpek, teď je to jasný kos.
Teď byla kost, on kde to neumano. Umí psát, sorry. Tak jo, ten neumí kreslit. To už jsme viděli u toho písku. Ne. Alkohol. Co to je? Jo, mám to! Nádoba, kdyby tam to minulý byla, tam to minulý byl písek a... Ne, zase mohu spát. No, tady to je víno. Já už jsem to odsouhodl. Jo! Všichni to uhadli, yeah. Já furt vedu, to se mi líbí. Já doufám, že aspoň tady budu psát, aby jsem přišel na čas. Dáda zase kreslí, to bude zase něco, ty voko. Já nevím, co mám nakreslit. Já si fakt budu vybírat teď. Tatulík. Za nápovědu. Já? No. A jo, já jsem o mém klikl. Je, a někdo už ti to uhadl. Půn. A co, jaký tam vyskočil za písmenko? Žádný. Jo, já jsem dal nápovědu, že jenom to ukazuje, kolik to má písmen. Takže ty někdo napsal. Jak... Já jsem omlel napsal Puma s 2 A. Kamo, no to je Puma. Yes, Puma. Teď to je zvíře. Tak. Jo. Já psal Puma s 2 A. Žampa. A on si zmáčkl pindík. Tak to si ho zmáčkneš. Víc je. Vypadá hezky jak hlava. Kamo bych se, když tam kreslí, se to úplně seká. Kamo, tak jestli je to do hlava. Hodiny. A jo. Hodiny je blízko! Hodinky to jsou. Fakt? Ne, to je taky blízko. Hodina. Hodina? To je taky blízko. Tak co to je? Hodinu to saurus? Rozbitý hodiny? Kamo, to je fakt ještě chvíli. Hodino. Hodina je blízko. Kamo, čas týpek napsal, neumím psát. Jestli my pojedeme na autobus, já to chci uhodnout nejdřív. Já taky, já chci ještě jednou psát. Jak to někdo hodí? Ne. To je blízko, to už jsem napsal. Hodiny je taky blízko. Pan ho... Hodiny jsem napsal. Co? Teď koukej na ten nápis, no. Nikdo to neuhodl a napsal 6 písmen a je to blízko a napíšu mu to, já mu napíšu, co to bylo. Co to bylo? Napsal to tam. Někdo se připojil. Napsal to tam, neumím psát hodinky, hodiny. Teď to se tam napsal. Já taky. Na to jo. Já taky. Já, když já jsem to tam psal, tak mi tohle video, aby to bylo všechno zatím k tu samokost, nebo ještě se uvidíme.
Jsme zase jenom my dva, doufám, že se k nám někdo teda připojí. Další den, autobus máme rezervačky. Panáček. Ale je blízko, no, tak je to Královna. Že se mi říkat jo nebo ne, Filment, a je to ono. Uhodli, byla to Královna. Mám 2. Máry. Tak tohle bude těžší. Ne. A tady je takhle jakoby letadlo. Pilot. What? A tady týpci. Týpek. Padá z letadla. On bude se držet takhle. Je. Takhle se drží tohodle. No to nechápu. No, takže Padák. ale neříkej Jo. to, než to napíšeš. Vždycky to napíšeš. Nahlásím. Je čas kreslit radoušek kolesky, no. A nevím moc, jakou to má barvu, ale vím, jak to vypadá. Ne, to nebude. Jo, aha, ono to je taková barva. Ježiši, tak jak jsi to vybral teda, teď zase nevíš, co to je. Vím. Jaký jihozápadní mi to napsalo. Diamant. Ani diamant, oni tahou žepu. Yes. Tak se vezmou v pohodě, teda tohle docela jednoduchý hodnout. Tak jo. No, zas vyprosím. Tady. Ty takhle drží tohle. Kadi. Jo? A tady další týpek. Není. Pek. Co? No, číst. No, tak si k tomu přihodím. Takhle možná. A to ti může stačit. Můžu si to vybarvovat nějak. Vybarvil si je, jako vůbec si to nepoužil, to je jedno. Hezkou pleťu. Já to stejně neuhádnu, ale stejně jsem první. Ale kam co to? Nevíš, víš, to nevíš. No, nevím. Já jsem si to mohl. No dobrý, to už ne. Bylo to, Tam psal. Kladivo, sír, co? bylo to fotit, by the way, jo. Jo. Já jsem dala složitý sír a ty si to přečet jako pekný sír. No tak to nebude krása. Tak proč jsi se zase vybral? Ne, já říkám, že to bude krása. Aha. To není. To je to nějaký
Kámo, rajčata, ne. Já za rajčata mám. Fakt nevím, co to je. Rumcajs. Taky to nakradnem. Počkej, já vím, že tady je to dole. To dole a teď. Mi to nejde. Někdo se připojil. Už já se mám poradil. Tak to je do... Ne. Já ti nevím, ten týpek se odpojil. Ne. Ten týpek se odpojil, protože nevěděl, co to je. No, retard. Ne, to retard, ne, Žata. Dáme žata. Co to bylo? Aha, nevěděl jsem, jak se to píše. Ale když jsem to řekl, tak bych nebyl. Jo. Tak já zase... Tak tohle bude... No. Jo, takže to je. Nos. Ne. Tak ještě to dá nos. Ne. Kamo, co to je? Jo, špagety. Cože? Já bych se do komentářů dala, neumí jádat, asi tohle jsou špagety. No v Švýci to je už nějaké sled. Není to salát. Taky salát! Jo. Nudle. Cože? Ale tohle nejde uhádnout. Ne! Kdyby si nemyslel furt jenom na jídle, tohle není jídlo. Se připojil Nikolas. Nikolas to netuhodne, protože ty furt myslíš jenom na jídlo, tohle jídlo není. Jo, aha. Kamo, to je nejde poznat. Jde. No. Tohle dělá z té pusy a dělá to tady doma. B. No, trošku jinak. B. R. I. T. K. I. Nejsou to bytky. Je to zvracet. Aha. Jak se nebo ordo. Abych se k nám připojila nějaká Nikola Stárek. To není Nikolas. To se neučí. Nic. Kámo, to je pindík. Jaký zvíře? Počkej. Tak. Ne, počkej. Co to je? Ptakopisk. Jo, děj si tam ptakopisk. Tak já nevím. Takže budu... Je to hrozně krátký, tím můžu dát na... Já budu psát jenom zvíře, které jsou na P. To jsem měl nápovědu. Pas. Není. A to jsem pokadil. Taky to není zvíře. Je? Jo. Co to je? To je nějaký vořelej had. 2 hadi v sobě, 3 tíjat v sobě. Přestaň! To se povedlo. Pa. Davide, ty jsi nám to napsal. Ne. Jo, napsal. Fakt pás není. Teď tam chybělo jenom jedno písmeno, tě nahlásil. Já jsem to viděl. Nahlas ho! Hej, to není fér, nikdo nechce nahlásit. Jo. Tak tím pádem tě vyhodím, ty jdeš. Páv. Jak to ten Nikola nemohl ohodnout, když jsi tam napsal? Napsal to A, tak už to bylo jasný. Nikolas. Nikola Stárek, kde kreslit. A kdyby tam byl párek, jak by zdrhal tam.
Ona spí. Ježiši. Jak tady je teda? Proto vůbec předtím nehádala. Kolo. Proto vůbec předtím nehádala. No dobrý. Ale ona mě taky nahlásila. Ne, to zaspala. Aha. Prostě je to kreslím úplně jednoduše a hezky. Co? Vole, nech mě vařit. Tak jo. Nechceš dojít do mojí hlavu? A tady takhle nese tohle. No, Nikolas se odspojil. No tak to se by vůbec nepovedlo. Jo. Něco. To pojádlo. Jaký prádlo? Tam takhle. Já jsem vím, co to je, ale já jsem zapomněl. Jak se to jmenuje? Já vím, že to stojí. Si to 1000. Jo, počkej. Jak se to jmenuje? Nebyl. Obsluha. No, jaká obsluha, vole, je to stojí 1000 korun. Dído. Jaký jídlo? To je neuhodné. Tady tohle je ta šlipka. Tady tohle vyznačím ti tak červeně. No, to je jído v tom. No ale ne v tom, byl to košík. No a pořád vedu, takže to je v poho. A ti to říká, když ti to uhodnou, tak ty budeš mít ještě víc vodu. Fakt děkuju. A co? Jako složně napsal jsem pusa a zuby a ani jedno co to není. Tam nejsou. Kdyby tam teda byly písmenka. Sorry, asi to jsou písmenka. Televize to taky není, ty jako. Rádio to není. Takže Ty vidíš to, co je dole? to je Teď už to, no. počítá, kluci. Oh. A teď se mi to fakt povede, ti přísahám. Voda. Na mou duši Jak to si to bylo takhle blbě? No prostě tady máš díry tady v tom. Jak to? Já nevím, co se s tím udělá. Já to Kurňa. Co to je? Teď už tam nemůže být díra. Já nevím, jak se píše. Jo, to je vlna. To je tsunami. Ne, to je vlna. No. Přidáme svý pozadí, ty voko. Tady malíš. Vlna to není. Přidávám si tady pozadí. Jo, potůček! Můžeš to nejdřív napsat, než to vyklikneš. Já jsem fakt malíš, ale ty neuhodneš nic. Tam napsal špatně. Stejně to potůček není. Aha. Most. Ne, to řeka, ty blbečku. Jo, aha. Sorry, jak jsem tě měl líp namilovat řeku. Jo, to je bude jedno. Za potůček. Ježišky, to je má hranice. Není. Jo, no, dobrý, jde od strum, ne?
Kámo, to se topí. Ne, fakt to není typické. Fakt ti nevím, jako. Jenom cápka, který se topí. Víš co, tak ty si neschop. Napíšu ti to tam, ne jako to, co mám kasit. Se reálně koupat to není. No, Co? já to jsem chtěl, já to napsal, ale já nevím, co to píše. Nedělej! Jak nevíš, jak se to píše, když to je nahoře? To děláš v létě! Koupeš se. A kde? Bazénu. Ano. A téma bylo bazén. Zvolili si tam udělat nějakýho cápka, který tam dělá nějaký kraviny. Se koupal v bazénu. Co jsi tady psal? Každý. Našlenej, bude mít oheň v hlavě. No tak to bude ten našleňák. A tady. A on. A to je všechno. Jo, aha. Jo, mám to. Yeah. Jo, tak reálně ty mi ukázal taková ta fajfka. No, počkej. No, tak to dole, asi neuhodneš. Tak to budu teda, tak to bude šumět. Mám to. To ani nestihl do konce. Já už když jsem dělal to první kola, hned mě napadlo auto. Tohle byl kresle, toho se nebojím. Diamant. Tady třeba, jo. Tady jsem si to docela Já zkazil. jsem to úplně celý zkazil. Napiš to správně, ty gůl. No, diamant to není. Je! G. E. J. Žádný jo tam není. Aha. D. A. Teď jsem ti to dal napsat, co je místo, jo. Aha. Takže já první okolo to může, on neumí psát. Tady někdo se připojil. Tak já mu tam, Ale ona nehádá. já mu tam udělám, aby to viděl. To fakt je diamant. Pojď, hodni to. No, ona asi spí. Co se napojou, když vždycky nic nepíšou? Ne, oni jenom neví, co to je, ty řekneš. Doufám, že bude kreslit ten emu, aby jsem na ně mohl mít body. Můžete přede mnou. Ne, to dát body tobě. Chtěl na Ne, jo, záchod. teď to nebude. Chtěl na záchod, to za chokravé jde autobus. Blík si vůbec. Tak, tady jo. No tak se nepoveduj. Začíný se blízko! Jo! Protože to není blízko. Yes!
A díky jsi mi vyhrál body. Kámo, jak to za to cekal ukončilej? Dělej. Ten týpek nehraje. On spí? Já nevím, jak chci, aby se odpojil. Já asi vyhodím. No, já si bude kreslit a... Nebude kreslit, tak ho vyhodíme. Jo. Protože hrát tu hru a spát, to se mi nedaří. Kam jak to, že pořád vedu asi nějaký, jo, já vedu vlastně kvůli tomu, že mi všechno uhádneš. Ona fakt kreslí a asi nebude kreslit, tak já ji dám do té plešatý hlavy. On fakt nekreslí. Kámo, tak ji vyhodíme. Jak se to dělá? Je pryč. A to nakreslí. Počkej. Takže já jsem si zvolil něco tak jednoduchého, ale zapomněl jsem, že ty to neumíš napsat. Co to je? Co? Svík, teda tolička. No ale česky, vole. Aha, to bude. No, už je to problém. Hele, připojil se Jirka Král. Kámo, je to tolička, ale ty musíš česky. Sorry, dal jsem vám 3 nápovědy. A jo, tak to je dlouhý. Já jsem psal úplně něco, já jsem psal svítilna. No. P a tady H. Co? Vypojď to, že si nápovědy na to, aby David nevěděl, co to je. Ty, když mi to nehádeš, tak jak to mám vyhrát? Asi tak. Kamu, tak to mi podloží, jak než to je. Kamu, ten Jirka Král asi taky nebude hrát. Pojďme, je to pochodeň. Jo, no tak to už nenapíšu. Opravdu, to jsem ti to řekl dopředu. Nikdo nehodl slovo. To se už nic nedělá. A já se dohodnu Nehádejte mu to, hoši. Nebuďte tak blbý. No dobrý, zase dělá topicího padáčka. No dobrý, tak křičí jak. Co se stalo? Ne. No všude máš díru. Jo. To je utopit, napsal Jirka Králeček. Kamu, ona si hraje. No hraje. Ale ty tak fakt nůvácký, co to ale? Co dílo? No to je jedno. Je, to je moc málo. Jo, to je trošku víc. Člověk ve vodě, svět, napsal ten týpek. Teď, nevím, fakt. Doprchne to počítá se jedno to dole. Bílá. Sorry, tady nevím. Ne, za chvilku jde autobus. Dělej! Kámo, co to je? Pomoc. Pomoc? Jo. To je... Kámo, jak nakydlíš pomoc? Jo. No tak to bude dlouhý. No. A to hodně, neboj se. Tak to aspoň hodně. Ale hlavně, aby tě nepředehnal. Prosím. Na nuk. Na jinou. Kraken se připojil. Se připojil zrovna, když mi nebral autobus. Nevím.
Co to je? No, tam nemá fo. Nefunguje to. Píše se hovno. Já nevím. Namo. A jo? Ty se vůbec... Ale chápeš, že ty se jdeš a vůbec si nevšimáš té kresby. Vůbec se tam nekoukáš. Tam jednou koukneš a pak už jenom píšeš. Jako sorry, toho fakt To nevím. nikdo může uhodnout. Dneska půjdem dřív, aby jsem si mohl... Já bych šel ve 24. No. Protože jsme se tak s nějakou domluvili. Budem chvátat. Já si chci ale 2 hodiny. Ve 22 půjdem. Co? Ve 22 půjdem. Co to je, ty vogo? Napsal Kraken. Co to je? No. No, nahrávám. Proč? Protože je to hodně zadět. Přestaň. Nikdo to neuvedl. Jirka Král neumí kreslit. A prosím, něco díky. Jo, tak tady... Takhle škola. Tak díky jsme jako škola. No, aby si to hodl, viď. Tady je velikán. Tady takhle ukazuje. Jo, tak já vím. Na tabuli. Je to učitel. S plus 1. Mám šipku tady na učitelné. Kámo, to je hodně jako závod, protože já jsem to uhodnul, takže jsem ti dal body, já mám 105, ty 103 máš. Ty vogo. Kraken s Jirkou A hraje se do 120, takže... 120 se hraje. No. Jako My sorry. jdeme do té doby, dokud nebudeme mít 120. Ale dělejte, proč mi to nehádáte, lidi, to je jasný učitel. Oni nehádají, protože chcou se vyhrát. No. Já, ale když teď bude kreslit někdo z nich a uhodno je to jako první, tak ti předeženu. Ještě to jde vyhrát. Jsou tam nějaký týpci furt, je tam ten Kraken, nebo ten... Je Jo, teď doufám, že bude kreslit. učitel. Prosím, Jirka Králeček nebo Kraken. Můžu se modlit. Ne, nebudu ti to... Já si to nebudu. Jdu tě nahlásit. Co to je? My už máme jít na autobus, to mě tak nezajímá, vodíku. Taky na. Ne, jdi to uhod. A my to uhod. Já jsem debil. Ty jsi to uhod. No. Aha. To znamená, že teďka, ne, Jiří Králeček to lívnul, když bude kreslit Kraken, tak kdo z nás to uhodne dřív vyhrál. Fakt? Jo. Mám já vodu. 116 a já 113 a ten, kdo to uhodne nejdřív, tak tomu to dá 10. Prosím, ať bude kreslit Kraken a ti to napínavý, protože když bude... Já si tady hraju. Hej, ale prosím, ať bude kreslit Kraken, aby to bylo napínavý, protože když bude... Když budeš kreslit ty, tak já ti to hádat nebudu. No já tobě taky, protože to bude hrozný, musí jít kreslit Kraken. A Kraken podle mě zaspí. Ne, budem si to hádat. Ne, já ti to nebudu hádat. Kámo, prosím, Kraken nezaspí. Krakene, pokud nevíš, to je bota. Tady hraju. Ne, Kraken to odpojil. Tak já teď budu kreslit já. No jasný, já ti to hádat nebudu, já to zapomněl. Ne, musíme si to hádat. Tak jo, tak. Mám úplně jakoby Jsou to vlasy? zima. No, ty vlasy zase nebudou. Ne, to je krypička, která má jedni takový dobrý týpci, jsou docela stylový.
Kamo, už jdeme tam. Nechci, ještě z nás, až to někdo z nás vyhraje. Sorry, to musíš vědět, to je jasný. A nevím, zima. Ne, tady ten sápek. Já 3 nápovědy. Já to ti 3 nápovědy, aby se uhodl. No, a teď málo si mi to první písmenko. Fakt? Jo. Emám. On vážně neuhodne to, jo. Jak to nemůžeš vědět? Tam jsem mi zkouknul, jsem psal. No to se kouknu teda. Teď je to jasný eskimák. No jasný to úplně není, ale je to prostě eskimák. Protože máš docela dost času, to mě ještě stihne napsat. Co jsi tam psal, to mě zajímá. Vlasy, co, bunda, jaký co? Furt píšeš co, to. Ale chápeš, že když tě já teďka uhodu, tak dostanu 10 a vyhraju, ale ty dostaneš taky a vyhraješ i ty. Jo, tak okej. Já se budu snažit, protože já... Co jsi mi to udělal? Dělej! Jsi mi to pokadil. Já! Jo. Teď jsem o tebe 3 metry. Dělej, dělej, já za chvilku jede autobus. Dělej, už takhle přesáváme o 2 minuty. To bych toho týpka neuhodnul. Kála! Šátek je blízko! Šátek neexistuje. Jej! Jaký šátek? Jak byl blízko šátek? Šátek. Šála. No já vím, že to začíná na š. Já mám dělat zase... Je to prostě blízko. Šumák. Somálo jsem napsal. No to je Somál. Šá. Ty normální. Já píšu šátek, tak a Terezín se připojila. Všude blízko, šátek, šál, všechno blízko. Šála není blízko. Ne. Já ti nevím, co to bylo. Šálek. Šálek! A to napsal šátek. No, už můžeme jít asi. Tady jsou takhle dveře, to je zrovna jednoduchý. No bož, já chci zase školu. A tady tohle, co to je škola, tady tohle, co to je? Děda. Ne, teď jsou tu dveře. Někdo mi to vod! Co? Ty mě přijdeš na ty pipku a vydal si! Jo? Ty máš 24 bodů. Fakt? Jo? Tak já chci přeskočit své kolo. Protože, no lidi, já chci vidět tu tabulku, musíme rychle. Dáno, potom půjdeme běžet na ten autobusák. Kde píše ch? To není ch, tam vůbec není ch. Dělej, vyjeď ten čas, já chci skipnout své kolo. Nevíš ani kam ukazuje ta chybka, viď? Vím, tlačítko. No je to tlačítko. Dělej, dojeď ten čas. Dělej! Já chci stihnout auto. Na můj jede autobus. Dělej! Dělej! To je kravina. Dělej! Jo! Debil! Vyjel jsem! Video by to bylo všechno, tady přes Samogus.